Pěvecký sbor Janáček má v Boskovicích dlouhou historii a za téměř 70 let jeho existence se ve vedení vystřídalo několik sbormistrů. V čele teď nově stojí mladý sbormistr František Ostrý. Ten měl se sborem premiéru 13. prosince na vánočním koncertu v Zámeckém skleníku, kde se s Janáčkem střídal mužský sbor Novokantus. Prostě jsme unešeni úplně všichni a říká to i obecenstvo, že je vidět prostě, že nás vede úplně někdo zase jiný. Je s ním legrace, což je výborné, a neberu věk jako rozhodující tady při takovéhle činnosti, protože můžete si rozumět s vrstevníky a nemusíte si rozumět s vrstevníky a stejně tak je to se staršími. Všichni to cítíme, ten temperament prostě i určité prostě charakter těch písní a těch zkoušek a jo, ta živost a přesnost a nikdy nechybí a mělo to fakticky takový tempo, že jsme každou zkoušku nacvičili jednu koledu a doteď jsme to tak nějak trénovali. Pokud Janáček se má nějak, řekněme, zpamatovat, vzkřísit, když nevím, jestli se to slovo zrovna hodí, tak je potřeba, aby do něho začali chodit noví zpěváci, protože přece jen všichni víme, že s věkem síly ubývají a pokud něco jako Janáček má fungovat dál, je potřeba nové lidi. No je to vynikající, protože člověk je v příjemné společnosti a nevůbec se vadí, že ty lidi jsou vlastně starší, jsou vyspívaní, vlastně ví co zpívat, i když občas jim to uletí jako nám, všichni jsme vlastně jakože lidé, takže děláme chyby. V budoucnu by se nový sbormistr se sborem rád víc zaměřil například na tvorbu Leoše Janáčka. Obecně se bude soustředit na pestrý repertoár, který bude bavit jak zpěváky, tak publikum. To je vlastně i mým cílem, udělat z Janáčka sbor, který by byl funkční, který by byl schopný a, když to řeknu prostě trošičku lidově, nejlepší na okrese.